Před nějakou dobou jsem unboxoval... Mm, já nejsem vůbec připravený na tohleto video. Tuhle tu tašku vodny vasažal. Už se mnou něco prošla. Málem jsem ji na pár místech nechal. Má už takový ty... Takový ty uživatelský šrámečky. Víš, ťap, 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 Zmokla, Zmokla. Ještě si odzumneme. Tak. Líp. Ještě líp. Tak. OK. Zmokla se mnou. Dostala už docela na zadek a musím říct, že paráda. Tady si dám kameru, tady si dám mobil nebo vape, tady si dám doklady a tady si dávám super tajný, eh, jak se tomu říká, eh, agentovský věci, jako třeba placku agenta packové patroly a 3D tištěnej odznak Mike je pán. To nosím vždy u sebe, to musíš mít. Takže OK, bez srandy, bez joke'u. Kožený produkty z Nivasaža. si uh, jsem s mega spokojený. Za A jsem strašně rád, že mám celý v jednom gardu. To se mě prostě neskutečně líbí. Za druhé nemusím nosit batoh, nemusím tahat všechno po kapsáčích, po kapsách. Což je mě hrozně pohodlný. Je sice fakt teda, že trošičku trpím, trošičku trpím, když mám třeba tady pistoli, jo, a tady nůž, kam přes tady rameno, jak si tu tašku hodit. Je fakt, že jsem si natáhl hodně, hodně moc ten, ten popruh, takže to mám jako extra dlouhé, ale já jsem extra dlouhý kluk. Můj názor na tyhle ty kožený produkty je dost v rozporu s názorem veganů. Jo? Kůže je věc, která ti vydrží neskutečně dlouho. Obrovsky dlouho. Když se o ní budeš dobře starat, vydrží desítky a desítky let. Absolutně v pohodě. Tady je vidět třeba na té dokladovce a peněžence, jak to vypadá. Tohle je strana, kterou nosím na stehno. Takže to nosím v kapse, tak lanc, Jo? Touhle stranou ven nosím to na pravým stehně peněženku. Na levým stehně nosím dokladovku a taky je to vidět, která strana je víc exponovaná, ale je tady vidět, že mě úplně nezáleží, jestli ty doklady dám do kapsy tak, nebo tak. Je mi to fuk. Mimochodem, tohle je absolutně nejlepší dokladovka. Můžu všecko ukázat, nic není vidět. Schovej se, občanko. Jo, nic není vidět. Super. Ještě si semka dám prosím tu palec. Zbroják, průkazy zbraně. Občanka, řidičák, pojišťovna a toto je techničák, malý techničák, tak už vlastně jako normálně techničák od auta. Absolutně jednoduchý, absolutně fantastický, přehledný, funkční. Odznak Packové patroli a Mike detektiva mám samozřejmě tady, ten nosím na tajňáka, aby si lidi nemysleli, že jsem úplný degen. E, co se týká obsahu té tašky, hle, je to, já bych to nazval takovým tím starým dobrým slovem B U Z E R taška, jo? Je to něco, co prostě není tak vlastně úplně svek, ale je to neskutečně, neskutečně funkční. Já jako člověk, který miluje kapsáče, nosím furt kapsáče, tohle je pro mě takový rozšíření kapsáčů. Zmokla. Absolutně v klidu. Hele, kůže mokrá, věci vevnitř, tady a tady, suchý. Absolutně v klidu. Totální paráda. Co se týká peněženky a dokladovky, pojďme se na to ještě podívat na tu peněženku. Karty, Tady tu sponku prostě já zbožňuju. Tam dostaneš hotovost, v, jakým, v jakýmkoliv obnosu skoro chceš. Další plus, kapsička na drobný. A tady už jsem to využil. Obrovsky cením tu zvlášť kapsičku na token. Jo, vozejky, nákupní, etc., etc. Absolutně v pohodě. Hele, i ta peněženka je pro mě dostatečně velká. Srovnával jsem ji předtím s bušmenem. Už ji s bušmenem nesrovnávám. Přijde mě kousíček lepší. Líbí se mi to uspořádání kapsiček je jich víc, ještě semka můžu, jo, ale teď jde o to, jak bych se měl o takový produkty starat, aby mě to fakt vydrželo hafo Já osobně jsem se o to ještě nestaral vůbec. Žádná impregnace, žádný mazání, žádný krémování, žádný olejování. Líbí se mně ten povrch, aktuálně jak zůstává matný, nevyleštěný. Tady už bych se třeba chtěl dostat zpátky do toho matu. Už to získává na takové vyleštěnosti. Stejně tak tady Jo? Jak to nosíš po kapsách a hodně to nosíš po kapsách, už to získává na vyleštěnosti. Stárne to s tebou, získává to takovou tu patinu a získává to kus tebe. Což občas může být velmi pozitivní a občas to může být velmi negativní. My se půjdeme po... <laughs> Pozor, jo, jako nivasaza.cz Je tady sekce péče o kůži a je tady sekce i dárkových sad a podobně. Mimochodem, z registrací vy za každý nákup získáváte postupně slevy. Plus ještě můj kupon, který doufám uvedeme znovu do provozu a budeme s ním fungovat. Protože jako mě lidi psali, že prostě ten kupon v provozu není, ale OK, tohleto video jsem měl natočit dřív. Dřív jsem se k němu nedostal. Pojďme se podívat na péči o kůži. Balzám. Prostě vezmeš houbičku, poťapkáš, a jedeš. Krásně si tu kůži nabalzámuješ, co se stane? Kůže se oživí, vyčistí a revitalizuje. Jo, takže potom vydrží díl. Hlavně bacha potom na úplně extra suchou tu kůži, aby se nestalo to, že by se ti mohla zlomit a drolit. Jo, když se o ní nebudeš vůbec starat, ty velký kusy kůže opravdu můžou vyschnout a můžou se potom lámat. Takže tady s tímhletím balzámem se tomu vyhneš. Je to včelý vosk, karnaubský vosk a jojobový olej. Hle, i moje háro by bylo vděčný za takovou péči. Doslova do písmena. A potom Renapur Protect a Renapur koncentrát, čistič kůže. To je přesně ono. Jo, jestliže tu kůži máš fakt zaneřáděnou, což třeba zrovna v tomhle případě, třeba tady toto, tím bych to chtěl vyčistit. Jo? Já bych si to docela rád vyzkoušel a zkusím napsat na Nivasaža, jestli bychom se mohli třeba i nějak domluvit, že bychom vyzkoušeli tady tady tuhle tu kosmetiku na kůži. A docela mě to zajímalo. A potom je tady protektor, což je celkem jasný. Protektor bude impregnace. Ochrana proti promáčení a schvrnám. Absolutně nejlepší. Co chceš víc? Když ti na to nakape voda, zmokne to, naprší ti na to, ta voda potom steče, nenasáje se do té kůže. Absolutně nejlepší. A řekl bych, že. Uh, pro, jak je tady napsaný, semiš, ovčí kůži, plátno, tkaný látky a další a další ochrání před vlhkosti. To je podle mě ta nejlepší možná cesta. Jo, já se opravdu přiznám, že já jsem nikdy, nikdy neřešil udržbu kůže a třeba tahle taška se mě tak moc líbí a tak moc mě baví, že bych chtěl, mě vydržela co nejdíl. Několikrát jsem mi zapomněl v autě. Přiznám se, moje fungování jsem, schop, jsem schopný a zvyklý fungovat s batohem. Když vědu bez batohu, neřeším. Takže jsem se dostal trošičku do problému, že jsem si řekl, OK, beru si tuhle tašku místo batohu a jedu někam na vejlet. Vlezu z auta, tašku nechám v, ba, teda tašku nechám v autě a jdu si. Po pár kilometrech si říkám, ty jo, já jsem nechal všechno v autě, protože nemám batoh, že jo. Takže chviličku mě trvalo si na ní zvyknout, ale ku podivu a bohu za to, se mě nepodařilo ji nechat někde, já nevím, třeba v baru, nebo jo, někde, někde prostě na nějakém místě, kde mě to mohl někdo lehko ukrást. Já osobně jsem spokojený. vím, že pár lidí tady, co ze mnou chodí na stream, na chat, na Twitchi, si taky nakoupili nějaké věci, obrovsky si to chválili. Uh, viděl jsem několik jiných značek, které dělají kožené věci, kožené výrobky, byly vodozdraší. Mně se Niva Saža líbí tím, že mají lidové ceny. Že to není hele, tady za takovouhle tašku 4-5-6 tisíc, ale je to řádově hodně míň. Jo. To stejný za peněženku. Nejsou to prostě 2-3 tisíce za peněženku, jsou to peněženky a dokladovky a tak dále do litra. Což jako řekněme si to takhle, mně se zatím ta peněženka, ani ta dokladovka, nikde netrhá na nitech, na nitích. Jo? Nikde nemám žádný problém se šitím. Absolutně nikde. Nikde z toho nelezou kousíčky. Jo? Nic se mě nikde netrhá, neláme. Za ty prachy já osobně tomu dávám jako obrovský palec nahoru. Po tohle jsem happy. Protože i z té konkurenční peněženky, kterou já jsem už zmiňoval, mě po nějaké době začaly líst nítě. A to mě strašně štvalo. ti prostě tady koukají, něu, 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 takový ty cucky nití. To se mně tady neděje, za což jako velký palec nahoru, uh, aspoň u mě to ukazuje, že je to kvalitně zpracovaný. To samý tohle. Jo, má to se mnou odnošených už hodně vejletů a tahám v tom kameru, bum, osmopoketku rozloženou, osmopoket, baterka, mikrofon. Absolutně v pohodě. Žádný problém nikde se to nevytahává, nikde to není vyboulený, nikde to není potrhaný, nelezou z toho nitě, což já fakt jako neskutečně cením. Já bych chtěl Nivasa, že ak to dopadne mezi náma jakkoliv, teď to pokračování nebo nepokračování spolupráce záleží na tom obrovsky poděkovat. Uh, ty, produkty, ty produkty mě obrovsky baví a kdybych se měl teďka sebrat a jít si je koupit, tak prostě jdu a koupím si to. Vidím v tom pro sebe přínos. Jo? Nevím třeba, na co jste zvyklí vy, jestli uh, si kupujete radši kožený věci, nebo třeba nylonový, nebo jo, rozumíme si, moderní materiály a různý umělý vlákna a podobně, nebo jestli máte třeba radši umělou kůži. Já osobně třeba s umělou kůží mám problém ten, že by, ne, že by nevypadala pěkně a nevypadala by skoro jako přírodní, ale problém uh, umělé kůže je to, že nedýchá. No a samozřejmě nevydrží tak dlouho. Poláme se, jo, domrví se, odrbe se, vozobe se. Kolikrát si stal na umělé kůži, že jsem měl prostě ožraný kraje, úplně takový jako volámaný, voštípaný. Tady, tady u té přírodní kůže se tohle totálně bát nemusíš. To je prostě fakt produkt na hrozně, hrozně, hrozně dlouho. Navíc, kůže asi nebude nikdy out, jako mimo módu. Teda doufám. A jestli bude, tak budu rád aut mimo módu. Jo, ale tyhle ty doplňky taška přes rameno a já nevím, ledvinky a takovýhle věci prostě frčej. Já osobně bych třeba bral kožený fotobatoch. Jo? Tak jak mám ty normální fotobatohy, tak bych bral takovejhle kožený. Absolutně skvělý. No sice nevím, jestli by to bylo skvělý na záda, kvůli pocení, ale jinak na tu vydrž, na tu funkčnost, na tu, na tu existenci toho produktu s tebou, by to bylo absolutně bombastický. Takže dejte mě vědět, na jaký materiály jste zvyklí vy, jestli preferujete kůži nebo nepreferujete kůži, jestli vám to přijde barbarský, že ta kravička třeba nebo to jehňátko mohli ještě dlouho žít, anebo skončit na něčím talíři. Stejně si myslím, že v tomhle případě to skončilo na talíři plus ještě přes rameno. Jo? Nechci být zlej a sarkastický, já mám, nemám rád vegany, nemám, takže mi to úplně jedno vlastně, jako jestli je urazím nebo ne, ale kdo si mě to takyž komentoval, jo, přiznám se, někdo mě psal komentář, ale a to, to zvířátko mohlo být ještě živý, kdyby si znekoupil tu tašku. Nebo kdyby si nedostal. Ne, nemohlo. To zvířátko by bylo hotový, tak či tak. Ta taška by existovala, tak či tak. Ať bych si jí já koupil, nebo ji dostal, nebo ne. Jo? A stoprocentně to zvířátko nebylo jenom kvůli výrobě těchto těch produktů. To zvířátko prostě šlo do toho procesu zpracování a je dobře. Jsem rád, teďkom to řeknu, že se někde neplejtvá, že to zvíře třeba není zužitkovaný jenom na maso a že se zužitkoví i ostatní věci. Že to prostě není plejtvání. Jo, to je dobře. Nebudu říkat, že je dobře to, že se zvířátko ukončí. Já mám zvířátka rád, já mám rád psy, kočky, kravičky, hady, ovečky, mám rád všechny zvířata. Ale ne tak moc, abych nechtěl takovýhle produkty. Já nevím, jak to říct, prostě já nechci být sarkastický, aby to nevyznělo úplně blbě. Rozumíme si. Takže co prostě preferujete za materiály, vy měli vědět. Jinak na YouTube zároveň s tím jdete odběr, like, sdílete tohleto video, přijďte za náma live na stream, na Twitch, pokecaci a čekněte mi kofi. Já se s tímhle tím s váma loučím a řeknu to takhle. Uživejte si život, rozmazlujte se, neřešte blbosti, buďte happy a buďte v klidu. Zatím čau.